Dobrý den, milí diváci. Také v 35. týdnu v roce má pro vás Dačická televize připravené reportáže i pozvánky. Tak pojďme na první příspěvek. V Dačicích se lovil sasiňák. Akci pro veřejnost zřídili městské lesy Dačice po 3 letech. A nutno říct, že se výlov opravdu vydařil. Ryby si sem lidé nepřišli jen ochutnat. Mezi úlovky se mohli podívat i na největší obyvatele rybníka, párek 20-kilových sumců. Podzimní počasí, dětští pomocníci na vypuštěném břehu a na místo vody kádě, sítě a ryby. Výlov, jak má být, zařídili městské lesy na sasiňáku během svátečního pondělka. 2hektarový rybník se lovil po 3 letech. Je zde samozřejmě kapr, amur, štika a největším asi lákadlem pro diváky jsou 2 sumci, z nichž každý má minimálně 20 kg. Úlovky si na hráz chodili lidé prohlédnout a mohli je rovnou taky ochutnat. Připravený byl stánek se specialitami, ale i další občerstvení, třeba opékání buřtů. Podle toho, jak to vypadá na hrázi, tak lidí je snad dost a snad si i v rámci toho občerstvení dají rybu a občerství se a bude se jim zde dneska líbit. Sasiňák se lovil po většinu dne. Hned na několik zátahů tu rybáři z městských lesů vynesli z vody na 3 tuny úlovků. Ryby, ty, které jsou tržní, tak půjdou v podstatě do obchodu. Teďka je jenom zhruba na 1 týden zasádkujeme, aby se takzvaně vyčistili. A zbytek ryb, které ještě nedosáhnou tržní míry, tak půjdou do rybníků, kde budou zimovat a na jaře se opět vrátí sem do sasiňáku. Společně se sasiňákem hospodaří městské lesy Dačice celkem na 12 rybnících o celkové rozloze 14 hektarů. Společnost každý rok sloví polovinu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Opravit polní komunikace teď může město díky komplexní pozemkové úpravě. Státní pozemkový úřad přeorganizoval parcely i na Dačicku a třeba cesty kolem Chlumce zařadil do takzvaných společných zařízení. To znamená, že jsou nově v majetku města a do listopadu projdou rekonstrukcí, která už byla opravdu třeba. Hlavně pro majitele pozemků kolem Chlumce byly problematické místní polní cesty. Na tu, která vede k vodojemu, si často stěžovali i občané, protože se odtud během dešťů splachovala hlína rovnou do vsi. Do 25. listopadu se polní cesta a spolu s ní ještě další, která vede na Nové Dvory, opraví. Dačická radnice se komunikacím může pověnovat díky proběhlým pozemkovým úpravám. Na katastrálním území v Dačicích přeorganizoval pozemky státní úřad a vytvořil takzvaná společná zařízení, kam spadají právě i polní cesty. V praxi to znamená, že jsou teď cesty nově ve vlastnictví města. Dačice na Chlumecku kromě podzemních prací navážou ještě na jaře další opravou. V příštím roce se tak rekonstrukce dočká ještě spojovací cesta mezi Chlumcem a Hradištěm. Dačická řežba letos pomáhala. Během letního sympózia si kováři a řezbáři našli čas k výrobě několika trojrozměrných děl, která pak prodali ve prospěch místní praktické školy. Srpnový festival Dačická řežba letos vstoupil do 2. desetiletí a z umělců nehostil žádného nováčka. Mezi 10 řezbářů a kovářů se na sympozium opakovaně vrací kovářští mistři Josef Doležal s Václavem Andrejchem a z řezbářů Michal Kelbler, Jaroslav Pecháček, Miroslav Burša nebo Rudolf Procházka. Všichni tihle si vedle tvorby děl pro město našli během řežby čas na to tesat, řezat a kovat další díla, která následně prodali a výtěžek věnovali základní škole Neulingerova. Ta vzdělává děti s mentálními kombinovaným postižením a jenom na pracovišti v Dačicích má na starosti 22 žáků. Finanční dar v hodnotě 27 tisíc korun poputuje na vybavení školy a podpoří i výuku žáků. Konkrétně škola za peníze plánuje na jaře dovybavit školní zahradu. Děti se tu dočkají nového venkovního domečku. Mobilní aplikace Lepší místo nabízí nejnovější způsob, jak mohou obyvatelé Dačic informovat radnici o nejrůznějších závadách a problémech ve městě i v místních částech. K internetové platformě se město připojilo na podzim a už během zkušebního provozu přes ní radnice vyřešila řadu problémů. Ulomená značka, větev na komunikaci, ale třeba i porušování nočního klidu. Komu není lhostejné, jak to v Dačicích vypadá a chce na některý z takových problémů upozornit, má teď další způsob, jak informovat radnici. Stačí k tomu mít dostatek dat, chytrý telefon a v něm staženou aplikaci Lepší místo. Lepší místo, nebo také jinak nazváno Zmapuj to, je aplikace, kterou může mít nainstalovanou každý ve svém mobilním telefonu a vlastně jejím prostřednictvím může hlásit městskému úřadu různé závady, ať už jsou to závady na mobiliáři, veřejné zelení, případně nepořádek, když objeví. Protože úřad a úředníci nemohou být všude, tak chceme
dát možnost a zároveň navázat bližší spolupráci právě s občany, kteří se pohybují po městě a mohou nás upozorňovat právě na problémy, které ve městě jsou. Ještě než se Dačice k aplikaci připojili, nabízeli občanům i další komunikační kanály. Třeba na webu města je formulář pro hlášení problémů a iniciativní obyvatelé se nebojí sáhnout po telefonu, mailu anebo se na úřad s nějakým tématem přímo dojít. V Dačicích jsou lidi aktivní a ty informace k nám putují a je pravda, že v lepším místě má ten, kdo oznamuje ten problém, tak má i zpětnou vazbu, protože ve chvíli, kdy se s tou závadou něco děje, tak jemu přichází zpátky zpráva o tom, že se vlastně s tím jeho podnětem něco stalo. Kromě zpětné vazby je aplikace šikovná i v tom, že můžou lidé témata hlásit rovnou z místa a prakticky okamžitě. Vzhledem k tomu, že v této aplikaci má možnost tu závadu vyfotit, má možnost ji popsat a zároveň díky GPS ji vlastně uložit souřadnice, tak ve chvíli, kdy tohle to vyřídí, tak my už máme kompletní podnět, se kterým můžeme něco dělat a ten dotyčný, který to poslal, tak už na to nemusí dál myslet. Obdržené připomínky radnice rovnou přeposílá příslušným odborům, technickým službám města, ale i dačickým strážníkům, vždycky podle povahy zaslaného problému. Aplikace Lepší místo najela v Dačicích na zkušební provoz v září. V říjnu se spustila na Ostro a během prvních týdnů na radnici přišlo hned několik desítek témat. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Do konce listopadu se Dačice dozví, jestli uspěli v evropské soutěži o nejlepší strategii udržitelného rozvoje. Město se zúčastnilo s tématem podpory lidí, kterým v místní komunitě hrozí sociální vyloučení. Kvůli soutěži se Dačice navíc jako vůbec první město v republice připojilo k nadnárodnímu dokumentu, takzvané Baskické deklaraci. Jak vylepšovat kvalitu života ve městech, ale zároveň neškodit životnímu prostředí ani skupinám lidí, kteří jsou ohroženi sociálním vyloučením. Taky o tom je strategie udržitelného rozvoje měst, která Dačicím rozhodně není cizí. Radnice na podzim schválila připojení města k nadnárodní Baskické deklaraci, která se problematikou přímo zabývá. Tato deklarace je to vlastně nová cesta pro udržitelná města a obce. A je to vlastně dokument, který byl podepsán v dubnu 2016 v Bilbao, což je hlavní město Baskická na severu Španělska. A vlastně to bylo na Evropské konferenci udržitelných měst a obcí. Blízko k udržitelnému rozvoji mají Dačice díky tématu klimatických změn. Problém sucha radnice kompenzuje třeba tvorbou tůní a výsadbou nové zeleně. A v zastavěných plochách město namísto klasického asfaltu zvažuje čím dál víc používat zatravňovací dlažbu, která umožní zasáknout dešťovou vodu do země. S takovým povrchem se počítá třeba u chystaného parkoviště v ulici Berky z Dubé. Zatím jsou Dačice vůbec jediným samostatným městem v republice, které se k Baskické deklaraci připojilo. K dokumentu se přitom hlásí už 45 států z celého světa. Tento dokument definuje 10 jednotlivých cest udržitelného rozvoje. Týká se to především ochrany životního prostředí, ochrany vody nebo dostupné vody pro všechny skupiny obyvatelstva, dostupné bydlení pro všechny obyvatele dané lokality, dostupnost přírodních zdrojů nebo ochrana přírodních zdrojů, která daná lokalita nabízí, potom dále snížení energetické náročnosti v obci nebo ve městě. Baskická deklarace pro Dačice funguje jako potvrzení, že téma udržitelného rozvoje není městu lhostejné. Navíc se díky dokumentu mohla radnice přihlásit do evropské soutěže se stejným tématem. Naše téma, se kterým jsme se přihlásili do této soutěže, je zapojení všech aktivních skupin obyvatelstva i zapojení sociálně slabých občanů do dění ve městě. To se Dačicím daří během celé řady kulturních akcí. Místní už dobře znají tvořivé dílničky pořádané lidmi s handicapem, kteří během událostí pro veřejnost baví děti. Podobně se angažují i seniori z klubu tělesně postižených. Ti už na několika akcích pro veřejnost zařídili skvělé občerstvení. Poslední snahou města o propojení různých lidí do jedné komunity byl i zářijový veletrh volnočasových aktivit, kde se veřejnosti prezentovalo na 25 spolků z města i místních částí. Co se týče podpora v sociální oblasti, tak se snažíme podporovat především ty skupiny obyvatelstva,
které jsou sociálně znevýhodněné. Největší podpora města je především ve finanční oblasti. Soutěž, která zhodnotí dačické aktivity směrem k občanům, bude posuzovat i práci dalších 30 měst a obcí z celé Evropy. Odměnou pro vítěze je 10 000 euro. I kdyby Dačice nevyhrály, už samotná účast v soutěži a připojení se k baskické deklaraci umožní městu žádat v budoucnu Evropskou unii o zajímavé dotace i granty. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Do Dačic se chystá loutkové divadlo Víti Marčíka. Zážitek pro celé rodiny pohostí katolický dům. Rodinné centrum Křižovatka a katolický dům v Dačicích zvou na neděli 10. listopadu od 17 hodin na pohádku s názvem Kolotoč pohádek. Bude hrát loutkové divadlo Já to jsem Víti Marčíka mladšího, takže zveme všechny rodiče, prarodiče s dětmi. Určitě se máte na co těšit, budeme se taky na vás těšit. Rybáři, majitelé lesů, ale i kdokoliv další, komu není lhostejný problém sucha a jeho dopad na Dačicko, může navštívit tématickou konferenci. Proběhne pod střechou kulturního domu Besedy v úterý 12. listopadu. Rád bych vás pozval na další konferenci na téma strategie hospodaření s vodou v krajině, kterou pořádá město Dačice. Konference se uskuteční 12. listopadu. Začátek máme v 9.15, prezentace od 8.30. Konference se vlastně bude věnovat tomu našemu dnešnímu problému, a to je suchu. A to, jak bychom měli hospodařit s vodou, aby jsme si ji tady co nejvíce udrželi. Tahle konference je věnovaná pro všem lidem, kteří hospodaří v krajině. Lesákům, rybářům, zemědělcům, úředníkům, kteří mají tu krajinu, jakým způsobem oni rozhodují, a i občanům, aby získali další vědomosti o tom, jak to je. Bude tam několik témat. A hlavním tématem bude audit krajiny, který nám ukazuje, jak to u nás na Dačicku vypadá. Bude tam téma lesy a dopad vlastně klimatické změny na naše lesy. Potom se tam budeme věnovat, budou tam referáty o tom, co se dá, a příklady, co se dá s krajinou dělat. No a budeme tam mít jednu takovou perličku. Čeští vědci přišli, vlastně vynalezli, jak získávat vodu ze vzduchu. Bylo to hodně i prezentováno na internetu a v médiích, kdy vlastně v Saúdské Arábii získávají vodu, vyrobili vlastně, vymysleli přístroj, který získává vodu ze vzduchu, tak nám to tady, tuhle zajímavost, která sice pro nás není tak důležitá, ale je to zajímavost, nám tady předvedou, vlastně svým referátem nám popíšou, jak dané zařízení funguje. Do desetileté tradice vstupuje letos výtvarná a spisovatelská soutěž Jindřichohradecký textík, která za předchozí roky dokázala oslovit autory ze všech koutů republiky. Opakovaně se zúčastňují i tvořiví lidé z Dačic. Spisovatelé soutěží o otištění v kolektivním sborníku, kde je místo i na výtvarná díla. Ta budou navíc prezentována veřejnosti i v kolektivní výstavě. A nejtalentovanější spisovatel dostane ještě příležitost vydat svou vlastní knihu. Začínající amatérští spisovatelé, malíři a kreslíři se můžou i letos zapojit do autorské soutěže Textík. Tu vyhlašuje nakladatelství Epika pod záštitou Jihočeského klubu obce spisovatelů. Ve výtvarné části můžou dětští i dospělí autoři vytvářet díla na motivy zátiší. Pro tvůrce textu jsou různá témata podle věku i stylu psaní. Do 14 let a poezie, tam je Ztracený klíč, a v proze je Holá škola volá. Potom teda od 15 do 25, to je Chvála pohybu pro poezii a Lepší je být je pro prózu, a pro od 26 bez omezení, tak tam je samozřejmě téma trošinku zase volnější, a tam je teda téma pro prózu Ohnivá země, pro poezii tam je téma Co mě těší nebo trápí. Napsané práce jsou limitované rozsahem. Autoři by se měli vejít do 3 stran textu. Výtvarníci pak mohou sáhnout po jakékoliv technice mimo fotografii a komiksu. Hotová díla lze poslat poštou anebo donést osobně na adresu pořádajícího nakladatelství.
Jako obvykle očekáváme z Jindřichova Hradce a okolí, ale i z Dačic, nebo z Třeboně, Českých Budějovic, Písku, ale mimo teda samozřejmě Český kraj se nám zúčastní hodně lidí z celé republiky a máme i tradiční Slováky. Za sebou má Textík už bohatou tradici. Soutěž letos zahájila jubilejní 10. ročník. V těch předchozích se zapojovali hlavně dětští autoři. Řekla bych, že děti se příliš nemění, pořád mají teda rádi to fantazy, to je taková pořád oblíbená jako vlastně rovina, které se projevují a píší. Hodně i básniček, což nás překvapuje. Někteří jsou samozřejmě na horší úrovni, ale ty začátky jsou těžké, že jo. Nejpovedenější díla čeká otištění v knižní podobě a mimo vydání ve sborníku se autoři výtvarné části dočkají také kolektivní výstavy v muzeu Jindřichohradecka. Porota i tentokrát vybere jednoho autora vůbec toho nejzdařilejšího textu, který dostane rok na to napsat svou vlastní knihu. Už je to tradice, už byly 4, teďka bude 5. vlastně vydaný, to je Václav Franz Nové Paky, ten získal poslední cenu, no a takže po 6. vlastně bude ten autor, který jako bude vybraný nakladatelem, mít možnost vydat knížku. Výtvarné i textové práce přijímá nakladatelství Epika do poloviny ledna, křest sborníku společně s vyhlášením vítězů se plánuje na začátek dubna. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy jsou na konci. Další magazín vás bude čekat už 8. listopadu, tak se opět nezapomeňte podívat.
tě vítám za včeličky. Já tě vítám za zazelku. Já za ptáčky a za gebku. Já za bílou kočičku. Já za pejská kočičku. Rodiče, Rozálie, Vojsík.
Kolíkové, Moninka z Mámkovi, šesté tady, potom tady. Se vám taky bylo přivítat. Děkuji. Děkuji. Krásnou dobu. Tak já se taky ještě připomínám literaturu, tady malý dárek od města a knihovny. Děkuji. Kytičky, dárečky jsme rozdali. Společně se přání, aby se vám podařilo vytvořit pro své děti pěkné rodinné prostředí. Aby děti hezky se usmívejte, máte pěknou hodinu. No to jsou hodní děti. To jsou hezky hodní děti. Si vzadu, taky jsou ještě dvě, maminku Teresky Anny Hůdkové. Nebojte se tady svěřit své dítě, máme zkušené kusy. Úplné babičky. Takže pojďte na mě, jako se nám tady podepsal. Tady. Co ty čuli?
Všichni se usmívají. Rád bych konečně splnil slib a pohřbil předky do rodné Hroudy. Nakolik vyjde přeprava jednoho z popelněného do Čech? Vánoce spojené s Ponusem. To bude veselá dovolená. Stačí přiletět a doladit poslední formality. To nejsou potomci šlechty, ale Laura a Hardyho. Vítejte na rodovém sídle, pane hrabě. Ať se trochu zářeje. Ale my jsme v podstatě abstinenti. Nevadí. Tady vás z toho brzo vykurírujeme. Vezma postel. Zemřel v ní váš prastrýc Egon a jeho sestřenice Lily. Krocan? Husa. Tohle není zámek, ale lednice. To bude chtít investice a zase investice. To by si uvázal na krk, jenom úplný blázen. To je necháš takhle samotné? Je to šlechtic. Víte, co se sluší. To chroupeš? To je takový místní popcorn. Říkají tomu škvarky. Nemůžu řezat. Ráno jsem měl zánět šlaky v pravý ruce. To vemte levou, ne? A když to chytnu jenom tí levý, tak jsem prakticky bez rukej. To už se neudělám vůbec nic. 36,8. Prakticky teplota. Měli bychom si konečně promluvit o platu. A o sociálním a zdravotním. Hlavně o tom zdravotním. Sakra, koho napadlo zrušit nevolnictví? No vidíš, jde ti to krásně. Rozená aristokratka, máš to v krvi. Josef říkal, že tohle je salon zasvěcený Dianě. Tak to trochu zdobím. Nemyslel Dianu Bojnilovu? Dole budou Vánoce, jaké kostka ještě neviděl. Marie, koledy už umíš? Co vy? Zdobíte? Tak zdobte. Fakt je, že by lidi mohlo zajímat, jak takový opravdický šlechtický vyžírkové vypadají. Thank you.
Hey, you please stop bothering my kid? Sorry. Arthur, I have some bad news for you. This is the last time we'll be meeting. You don't listen, do you? You just ask the same questions every week. How's your job? Are you having any negative thoughts? All I have are negative thoughts. And finally, in a world where everyone thinks they can do my job, check out this guy. When I was a little boy and told people I was going to be a comedian, everyone laughed at me. Well, no one's laughing now. You can say that again, pal. It's so awful, isn't it? For my whole life, I didn't know if I even really existed. But I do. And people are starting to notice. You think this is funny? Is this a joke to you? Murray, one small thing. Yeah. When you bring me out, can you introduce me as Joker? Send in the clown. Jste nám říkala, že slušní lidi se dokážou domluvit. Ale ne všichni lidé jsou slušní. Musí mít strach. Strach? Z čeho? To je jedno. Tebe, Bože, dokud se báli, tak bylo všechno cajk. Ani kvůli predškolské docházky vám nedám pán mach. Jo, jste si jistá? Pic. A není. Víš přece, že s násilím já zásadně nesouhlasím. Revolver. Máčknu, jede. Bubínek. Válec. Je to jasný? Jasný. Hoj. Ne, děkuju. Vadí ti to nějak? Když třeba držím ven, třeba. Zkuste trávu. Marihuana. Zopakujte, co jsem říkal. V kriminále je to těžké. Ne, je to kurva zlý. Víte, kdo je moje máti? 70-letá učitelka v penzi. Má depku, zvýšený cukr a stařecký třes. A ta podle vás šlohla myslivcům v Rokovnici a teď někde popravuje místního mafiána, jo? Ty? Máte moučníček? Ne, náboje. Jeden a druhej. A je to, vidíte, učitelky přece nestřílej lidi. Na to vy právě spoleháte, ale teď už se tím nikdo nebude jistý. Až vás budu chtít zastřelit, tak to udělám. Rád bych konečně splnil slib a pohřbil předky do rodné hroudy. Nakolik vyjde přeprava jednoho z popelněného do Čech? Vánoce spojené s bonusem. To bude veselá dovolená. Stačí přiletět a doladit poslední formality. To nejsou potomci šlechty, ale Laura a Hardyho. Vítejte na rodovém sídle, pane hrabě. Ať se trochu zářejete. Ale my jsme v podstatě abstinenti. Nevadí. Tady vás z toho brzo vykurírujeme. Vezma postel. Zemřel v ní váš prastrýc Egon a jeho sestřenice Lily. Krocan? Husa. Tohle není zámek, ale lednice. To bude chtít investice a zase investice. To by si uvázal na krk jenom úplný blázen. To je
takhle samotné? Je to šlechtic. Ví, co se sluší. Co to chroupeš? To je takový místní popcorn. Říkají tomu škvarky. Nemůžu řezat. Ráno jsem měl zánět šlachy v pravý ruce. To vemte levou, ne? A když to chytnu do tý levý, tak jsem prakticky bez rukej. Už tady neudělám vůbec nic. 38. Prakticky teplota. Měli bychom si konečně promluvit o platu. A o sociálním a zdravotním? Hlavně o tom zdravotním. Sakra, koho napadlo zrušit nevolnictví? No vidíš, jde ti to krásně! Rozená aristokratka, máš to v krvi! Josef říkal, že tohle je salon zasvěcený Dianě. Tak toto trochu zdobím. Nemyslel Dianu Bojnilovu? Tohle budou Vánoce, jaké kostka ještě neviděl. Marie, koledy už umíš? Co vy? Zdobíte? Tak zdobte. Fakt je, že by lidi mohlo zajímat, jak takový opravdický šlechtický vyžírkové vypadají. Fotograf a učitel fotografie z pražské FAMU a fotografické konzervatoře z Hradce Králové Josef Ptáček se před 5 roky podílel na založení galerie na Starém zámku. Do výstavní haly pak pravidelně pomáhal vybírat autory a sám tady už jednou představil své snímky z vlastní cesty do Tibetu. Zrovna teď v Dačicích svůj talent prezentuje znovu. Konkrétně dokumentární snímky po uliční atmosféry z Číny a z New Yorku z konce 80. let. Oba soubory vystavuje dohromady záměrně. Chce přitom ukázat na to, jak si dvě odlišné společnosti z různých koutů světa můžou být vlastně docela podobné. Černobílé fotky vznikaly klasickým způsobem, zachycením na film a vyvoláním v temné komoře. Výstava tradičně zhotovených snímků se jmenuje Paralelní světy a na Starém zámku si ji zájemci budou moci prohlédnout po celý zbytek roku. Já vám teď ráda nabídnu krátkou prezentaci, kterou pro vás pořídila Dačická televize.
Mějte hezkou podívanou. Thank you.